Mám víc bodů, než já vydělám. Jo, já lexikon mám stejně. Samozřejmě, věděl jsem hned od začátku, že mám šanci ten titul získat. Zaž jsem měl 25 bodů náskoku. A nic. Tak nic, no. Měl jsi větší náskok, jo. Tak to říkat nemusel, no. Tak sorry, tak to vypípni. Tak jo. Je na čase se pomstit tomu zatracenému McLarenu. Hlavně doufám, že nehodím Roména. A nebo Mazepina, jo. Něco z toho. Jedna nebo druhá zeď. Já jsem se nevyšel do zatáčky. Tak nic, tak jsem invalid. No, toho není dobré. Pár máme za časy velmi dobré, teď to vypadá na pole position, Ulíček je druhý, Lexikon třetí. Uvidíme, jak to bude po poslední zatáčce. Vypadá to, že Fire měl velmi dobrý výjezd a vypadá to na pole position. Je to tam. 1.27.6. Borec. Borec. Get in there, Luis. A kolik? No, dobrý. Dobrý. Sakra, ty ještě nepatří do starého železa. Ale... červenou helmu a tomu černým Mercedesu vypadáš jak krasno, ty jo. Děkuju, takže máme do boxu, aby mě to Mercedes mohl trošku osladit, jako jo. Plánovaná výhra. Tak, já nic říkat nebudu, protože Tomáš mě stejně dojede. Zdravěj, co s tou hrou udělají, když to má příští rok EA. Tak aha. Budeš mít v podstatě DLCčka, jako tratě budeš mít DLCčka. No ale jsem taky ulil ten start, no. Teď jsem hrozně zmatený. Hlavně nejeďte nikdo doleva, tam je stěna. Let's focus now for the rest of the race. Hola, hola, hola. No. Sorry, no. Zavazil jsi mi. Proč negousne? Ty vole, jsem naštvaný.
Okej, okay, Jeff. Another spin. Okay, clear. Jo? Aha. Fire, už je to mezi náma dvouma. Oh, no nic, tak jeď, no. Ne, musím bojovat jako v Itálii. Musím bojovat jako v Belgii. Jiřo, pojď. Nezapomeň, že je za náma ještě Shrek. Hammer time. Já, tak Shrek je pryč. Tak pojď ty oranžová kůže. Ježiš, já jsem si myslel, že řekneš něco jinýho. A to není fér, já o tom nemůžu říct, jak bych byl rasista. To víš, proto jsme ty Mercedesy přebarvili. Jo. Stop go, tyhle. Hmm. Tak na rozloučenou. Ježmarja, já jsem nějak se poměl brzdit. Teď dostanu warning, hele. Tak ne, dobrý. Ty vole, jak Bottas. Kdyby zastavuje. Čekal. Dík. This is your final lap, final lap of the race.
Je to boj do poslední zatáčky. To si děláš, kozy. Ty brďo. Hustě. Tak to je hodně. Hodně hustě. Ty brďo, normálně. Už jsem si říkal, je to v prdeli. A pak jsem viděl ten odpich z té poslední točky a říkám, jo. Mě došlo i já resko, no. Na ten výjezd. Ještě žluté vlajky na závěr. Tak máš aspoň vítězství nakonec. Oh yeah, samozřejmě, teď díky tomu vlastně se potvrdil, že jsem ten nejlepší. No, tak dobře, no. Tak aspoň můžu mít dobrý pocit z toho, že jsem to neposlal někam do kačírku. Sice o 8 desetin pomalejší na kolo, ale ubojoval jsem to. Všichni schválně. Incidenty. No, tak dva warningy, no dobře. Žádný pit stop.